Každý večer jsem vyprávěl dětem pohádky. Z knihovničky jsme si vymreli knížku a tu jsme četli. Vždycky tady bylo dětí celá hromada. Ale postupem času jich chodilo míň a míň, až jsem tu jednoho dne zůstal úplně sám. Vždycky jsem jim to říkal, když tu nebudete vy, objeví se knihomorka a ta nám naše knížky sežere. Vysaje z nich postavy, až z toho zbydou jenom prázdný listy papíru. Děti nedbali, bylo jim to jedno a tak jednoho dne jsem tu zůstal sám. Čekal jsem dlouho, ale ani jeden.